Vítám vás u nás, u kaplanů v pracovně. Jsem tady s naší šéfkou, hlavní kaplankou tady nemocnice, sestrou Anou. Chtěl jsem se tě zeptat jako ostatních, čím tě zaujalo poselství papeže Františka k letošnímu dní nemocných? Mě zaujalo, jak tam papež mluví o tom, že když se dokážeme postarat o svoje trpící a slabé bratry a sestry, takže se tím stáváme víc člověkem. Mě u toho napadlo, tak já se stávám víc člověkem, tak to je dobrý. Měním tím nějak svět, přináším něco dobrýho celé společnosti. A sama se rozvíjím taky. Mám z toho radost. A jsem taky hrdá na to, že pracuji tady v téhle nemocnici. To mi to přineslo.